Druhé domácí utkání v týdnu čekalo na Valachy v sobotu proti rezervě pardubického Dynama. Utkání nabídlo bojovný hokej plný vyloučení, ve kterém se nejprve prosadili hosté z východu Čech. V přesilovce přihrál Hrníčko na Urbana, který zamířil pod horní tyč vsetínské branky. Ve 37. minutě tlak Vsetína zakončil přesnou střelou Ondřej Smetana a vyrovnal na 1-1. V čase 44:52 Vsetín potrestal vyloučení pardubických. Po přihrávce Robasy na modré čáře srovnal puk Robin Staněk a brankáře překonal střelou mezi betony. V poslední minutě to hosté zkusili v šesti hráčích, ale obrana Vsetína se o tříbodový zisk před domácím publikem nenechala připravit.